Městská policie Hradec Králové i policie České republiky přijímá čím dál více stížností na špatné parkování návštěvníků hokejových utkání. Řidiči nerespektují pravidla silničního provozu a parkují, kde se dá. Parkují v křižovatkách, na chodnících, na zeleni, nerespektují zákaz zastavení a tím ohrožují nejen sebe, ale i ostatní účastníky silničního provozu. Přestože mají k dispozici volné parkoviště a volné odstavné plochy, jako je parkoviště u Flošny, parkoviště u Hradecké univerzity, anebo i nově parkoviště u fakultní nemocnici, tyto parkoviště během hokejových utkání bývají skoro prázdná. Proto bychom chtěli doporučit všem návštěvníkům hokejových utkání, aby respektovali pravidla silničního provozu, protože jak městská policie, tak policie České republiky se bude zaměřovat na správné parkování řidičů právě během hokejových utkání. My bychom chtěli poprosit a požádat hradecké návštěvníky a fanoušky hokejů, aby využívali městskou hromadnou dopravu a na tato utkání přijížděli veřejnou dopravou. Řidiči, kteří poruší pravidla silničního provozu, mohou být řešeni pokutou až do výše 2000 korun. V případě, že vozidlo bude činit překážku silničního provozu, může být i odtaženo, ale hrozí jim také ztráta bodů, pokud překážku silničního provozu neoznačí výstražným trojúhelníkem.